Vždyť ty si takové to nic nepřečet, táta si o tom něco přečet a jako mě říkal, jako, co si pamatuju, že vlastně to jehličí tady může být pod těma stromama. Jo, jako pak... My si to ale tu zimu nechali, teď to úplně bylo odhnilý z polovičky. Nevím. Ale vždyť jako tady, no, snad máš pravdu, já nevím, prostě, tady bych teď kecal. Počkej. A bude tady vrstva listí. Můžeš už začít pracovat? Myslím si, že můj spolužák z FAMu a filmař Vladimír Voříšek se ve svém dalším filmu chtěl zabývat případy živých pochodní v Tibetu. Od roku 2009 se tam upálilo téměř 150 lidí. Vladimír do Tibetu jezdil často a považoval ho za svůj druhý domov. Natočil tam také svůj absolventský film Panda s rudýma ušima. Cestopis obrazy z Číny, Hongkongu a Tibetu. Tehdy byl také z Číny vyhoštěn. Vladimír zemřel předčasně 15. května 2013 ve svých necelých 44 letech. Nedávno se mi do rukou dostala truhla plná jeho filmových materiálů, různých zápisků a básní. Každý, kdo s Vladimírem byl v kontaktu před jeho smrtí, věděl, že ji považoval za své velké bohatství a že stále chtěl pracovat na svém novém filmu. Režisérka a naše spolužečka Helena Všetečková mi o Voříškovi napsala: v prvních letech svého filmování je to opravdu výrazný a nadějný druh filmové avantgardy. Neubírá se směrem materiálového experimentu, ale básnivě předmětného vyjádření, které v současné ČR nemá obdoby. A i když po sobě jistý vliv a inspiraci nechal, nenašel se zatím druhý Voříšek s tak dokonalým citem pro nesmysl a absurditu. I když se o to někteří pokoušejí, není to tak silné. Voříšek byl zároveň velký a silný muž a filmy vytvářel s niternou něhou. Někdy se snad najde někdo, kdo se více dostává směrem k Dada nebo Surreálnu, málo kdy to má ale Voříškovu sílu. Od Zámku zmizích chybí ve Voříškových filmech dřívější sebeironický podtext, pomalu se ztrácí i jakýkoliv odstup. Jako by se v duši stal sám mnichem, který přestává komentovat, co vidí, a jen se rozplývá ve vzduchoprostoru, unášen proudem duchovna, zdánlivého prozření. Jeho situace byla ale i tak roztříštěná, v bytosti byl stále silný vzdor, i když jinak projevovaný. V duši se snažil mít klid a mír, ale nějak se to v jeho případě nedalo sjednotit. Profesoru Vachkovi skoro vyskočil z okna kanceláře, praštil ho po hlavě svojí diplomkou a loď pluje naškrábenou ručně na papír, dělal strašné věci a vypadalo to, že se svým silným vztekem a silou ze všeho dostane. I jeho komentáře na všechny a všechno byly razantní, dával lidem výrazné rady do života, také jim ale dával dary, rozčiloval se na ty, kteří cokoliv cítili jinak, mlátil je. To vše se dělo jakoby v souladu s jeho prozřením a bylo spojené s jeho nestřídmostí v pití alkoholu, s jeho samotou a tím, že si snažil udělat v sobě pořádek a to neměl vůbec ani začít dělat. Myslím, že každý, kdo Vladimíra znal, s ním musel zažít nějakou šílenou situaci. Mně Vladimír o sobě napsal: jsem nerad, neřád, nerať. Chtěla bych s pomocí Voříškových spolupracovníků, kolegů, spolužáků, učitelů a dalších přátel natočit film, který Vladimír zamýšlel udělat, z filmového materiálu, který po sobě zanechal.